Denn wenn man sich so nicht mehr hängt, dann kann es halt auch echt zu zerziehen kommen. Hier, wie vorhin gesagt, hat er auch mit der Gabe der Heilung war. Překročili rok 2000. Tady rádiem začíná milénium. Nejmenuje René Hiliška. Poslech. Když se v roce 2003 přihlásil do ruské superstar, byl to ještě zámečník. Ale tahle talentová soutěž mu změnila život a tak dneska chodí do zámečnictví už jenom jako zákazník. V roce 2003 se stal nejen norskou, ale o pár měsíců později víc světovou superstar. Dokonce tehdy ve finále v Londýně porazil i Kelly Clarkson, ale na rozdíl od ní měl velký mezinárodní hit jenom jeden. Doma v Norsku je ale to dnes velmi populární, zpívá už téměř výhradně norsky. Tady je teď v Miléniu na Hit Rádiu Kurt Nielsen a hit z roku 2003 Přísla. Fashion and gold, no tux or silicone. She's touched metal side taste now.